Nejčastější dotaz, který dostávám od svých zákazníků, je, jak ušetřit za vytápění. Hlavními zdroji vytápění jsou elektrický kotel, u kterého můžeme očekávat nejvyšší provozní náklady za elektrickou energii. Druhou možností je plynový kotel, kde se s provozními náklady dostáváme sice o něco níže, ale je potřeba počítat i s tím, že ne všechny lokality v České republice jsou plynofikované. Třetí možností jsou kotle na tuhá paliva, kde se provozně z náklady dostáváme ze všech tří zdrojů nejníže, ale je potřeba počítat i z náklady na přípravu paliva, práci spojenou s údržbou tohoto zdroje. Proto čtvrtou možností je využití tepelného čerpadla. Co je vlastně tepelné čerpadlo? Tepelné čerpadlo je zařízení, které pro svůj provoz využívá energii uloženou v okolním prostředí. Tím okolním prostředím se může rozumět buď okolní vzduch, voda anebo země. Pro pohon tepelného čerpadla je samozřejmě zapotřebí také elektrická energie. Výstupem z tepelného čerpadla je potom teplo, které je využitelné pro vytápění daného objektu. Tepelné čerpadlo může být samozřejmě použito v kombinaci s jakýmkoliv stávajícím zdrojem vytápění. Kolik vlastně ušetřím na vytápění tepelným čerpadlem? Pro zodpovězení této otázky budeme brát příklad rodinného domu s potřebou tepla zhruba 20 MWh za rok. Proto, abych vyrobil 20 MWh tepla elektrickým kotlem, spotřebuji zhruba stejné množství elektrické energie. V případě využití plynového kotle a uvažování zhruba 90% účinnosti plynového kotle spotřebuji zhruba 25 MWh plynu. Při vytápění kotlem na tuhá paliva počítám se spotřebou dřeva, případně uhlí. U tepelných čerpadel AC Heating je spotřeba zhruba třetinová oproti vyrobené tepelné energii, proto spotřebuji zhruba 6,5 MWh elektrické energie. Pokud znám ceny z přibližně 2500 Kč za MWh elektrické energie, to samé platí i pro tepelné čerpadlo. U plynu je cena 1 MW zhruba 1500 Kč. Pak získám celkové roční náklady na provoz jednotlivých zdrojů. U elektrického kotle se dostávám k hodnotě 50 000 Kč. U plynového kotle zhruba 37 000 Kč. U kotle na tuhá paliva zhruba 20 000 Kč. A u tepelného čerpadla AC Heating na hodnotu zhruba 16 000 Kč. Takové je tedy porovnání provozních nákladů jednotlivých zdrojů tepla. Tepelné čerpadlo je využitelné pro všechny druhy a velikosti objektů. Na zvážení je využití tepelného čerpadla například pro pasivní a nulové domy s velice nízkou spotřebou energie na vytápění a ohřev užitkové vody. Ovšem v případě, že majitel těchto domů chce využít například ohřev bazénové vody či chlazení objektu, dostává se použití tepelného čerpadla opět do popředí. Proto, abychom dosáhli těchto provozních nákladů, je velice důležité dimenzování tepelného čerpadla, to znamená návrh optimálního výkonu.